Tam před zájezdním hospodou já vyslechnu jsem náhodou tu zprávu, kterou neznat dlouhý půl. Že bonďák z farmy on datří, když chceš tak, že opatří ti celkem levně zachovalý džíp. Já přes rodinný rozpory cestou vybral úspory a mazal hned ten auták okouknou. Mám totiž strach, že bonďáci, zvláštní čouhý fešáci, ty chtějí člověka vždycky potvouknout. Ten auták byl však jak novej, zvuk motoru byl tutovej, tak jsem vlastnil 300 jasnačí. Když plácnul jsem si s bonďákem a zvedl prach za autákem, k domovu jsem byl jít jako ší. Ujel jsem sotva 10 mil, když to mi motor vysadil, no co vysadil, úplně mi chcí. Já marně kolem rajitoval, já kopal do něj, startoval, už nenaskočil, ta bestie čí. No, řeknu vám, tlačil jsem ten starý krám, až ucítil jsem sladkou vůni pít. Pak půdu jsem se protlačil, za chvíli už jsem skotačil a před lokálem nechal stát ten čí. Když vyšel jsem zas v parádě, no prostě v dobrý náladě, tak do nádrže jsem dvě piva škvík. A než jsem se vám otočil, motor džípu naskočil a od těch do pně nějak přešel smích. Já nosil pivo v hlavou, pro tuhle pivní potvoru, jen když měl nádrž piva plnou, jel. Benzín prudce odmítal, to se jak zvíře zasmítal, jenom pípu za čerpadlo měl. Jednou mě budějí farmáři, že mám prý prázdno v garáži, že mi ten auták asi někdo štít. Já prolez všechny pivnice, co jsou u naší silnice, před žádnou se nemotal můj džíp. No, řeknu vám, dodnes silnej pocit mám, že si prostě sám na pivo jel. Zahlíd ho parťák, jak směr vzal na plzeňskej pivovar a od těch dob už jsem ho neviděl. Pomalou jel v ten směr a od těch dob už jsem ho neviděl.